Ahoj, tady Vítek ze studia Vísa. Dneska si ukážeme, jak si můžete něco nakreslit na papír a pak si to zdigitalizovat a převést si to do vektorové podoby, co je vektor, si řekneme později. A potom si to můžete nechat vytisknout na tričko, anebo třeba to používat jako svý soukromý logo. Je to dost zajímavá metoda a doufám, že vás tohle video inspiruje k nějakým experimentům, protože není to vůbec složitý, naopak je to strašně jednoduchý. Tak můžeme jít na to. Ta metoda má dvě fáze. První musíme si získat něco, co budeme převádět, nebo co budeme chtít převádět. Já jsem po dlouhém přemýšlení přišel s takovýmhle veledílem. Nemusíte se s tím nějak zabývat, můžete zkusit nakreslit nějaký klikák. Důležitý, aby ta fotka měla dobrý kontrast, aby tam ty linie byly vidět. Jinak je to úplně jedno na první. Problém je trošku to nafotit správně pod správným úhlem. Já si dělám takovýhle pomocní linie, pokud nemáte třeba stojan na foťák nebo stativ, tak zkuste improvizovat. Ale ze začátku nejde ani o to tu fotku mít dobře, jde nám o to jenom si vyzkoušet tu metodu. Takže se spokojíme s tímhle. Teď si můžeme otevřít fotku v malování nebo v podobném programu. Jde nám jenom o to oříznout přibytečnou plochu okolo toho, co budeme chtít převádět. Takže to si přesně uděláme. Dáme kopírovat, zavřeme malování a otevřeme si Inkscape. Takhle vypadá hlavní okno toho programu. Dáme jednoduše vložit a převede sám obrázek sem. Jakmile chcete něco převádět, nějakou bitmapu na vektory, tak musí být označená takovýmhle šipkama. A jinak to nebude fungovat, jinak se vám to okno ani neotevře. Teď dáme jenom v možnosti křivek trasovat bitmapu, Shift-Alt-B. A otevře se nám takováhle nabídka. A můžeme rovnou zkusit první možnost odříznutí jasu. A to je v podstatě všechno. Koukneme se, jak nám to dopadlo. Dopadlo to docela dobře. Tady si můžeme hned krásně ukázat, jaký je rozdíl mezi vektorovou a bitmapovou grafikou. Pro ty z vás, co třeba neznají, nebo není jim to úplně jasný. Na bitmapové grafice vidíme ty jednotlivé elementy, ze kterého je tvořena. Takže jednotlivý pixely. Každá ta fotka má určitý počet, omezený počet pixelů. A díky tomu má nějaký rozlišení. Když to vektory jsou spíš matematické body, nebo jsou matematické body, a můžete již tu vektorovou grafiku zmenšovat nebo zvětšovat teoreticky do nekonečna bez ztráty kvality. Proto se hodí třeba na tištění vizitek, billboardů, počítačové grafiky, architektonických věcí a podobně. Víte, že ten obrázek je tvořený bodama a vlastně ty body jsou spojený křivkama. A s těma teď můžete v podstatě pracovat v tomhle bodě, jak uznáte za vhodný. Můžete měnit barvy, velikosti, můžete to různě kombinovat. To si samozřejmě ukážeme v dalším díle, co se s tím, nebo v dalších dílech, co se s tím dá všechno dělat. Ale v podstatě takhle jednoduše, jak to vidíte tady, tak to můžete udělat hned doma teď v tomhle okamžiku. Tady zkouším různé další možnosti, co nám nabízí ten program Inkscape. Některý jsou lepší, některý se hodí víc na něco jiného. Má to jiný efekt, je důležitý zkoušet, tady to je potřeba si ohmatat samostatně, zjistit to nastavení, jak funguje, tady jak jsou ty práhy. To znamená v podstatě citlivost toho jednotlivého efektu. V té druhé půlce toho dialogového okna si můžete obrázek převést na barevné vrstvy, stupně šedý nebo kroky jasu. To se hodí zvlášť při převádění složitějších fotek. Rozhodně s tím doporučuji experimentovat i s tím počtem skenů. Jakmile to převedete tímhle způsobem, tak se vám ty skeny naskládají na sebe, pokud to tady máte zaškrtlé v té nabídce. A vy si je teď musíte od sebe oddělit, co se dělá tady v té sekci pro objekty. A oddělí se vám od sebe to pozadí od popředí a můžete s tím teď pracovat separátně. Někdy máte něco daleko složitější, tohle je hrozně jednoduchý obrázek, takže ten program s tím nemá vůbec žádný problém.
Tady si můžeme odsunout ještě jeden z těch skenů toho obrázku. Vidíte, že těch výsledků bychom jinak těžko dosahovali jinou metodou. Je to velice užitečný nástroj. Doporučuji si Inkscape stáhnout ne teď, je zadarmo. Nic to nestojí, je hodně rozšířený po internetu. Je na něj spousta návodů, jak na YouTube, tak na webech samotných. A pokud ho chcete ovládnout trošku víc do hloubky, tak máte skvělou možnost. Je to skvělá brána do, obecně do vektorové grafiky. A je uživatelsky příjemný, dokáže se s tím naučit opravdu skoro každý, kdo má vůli samozřejmě se s tím naučit. Ale tady ta metoda je opravdu maximálně jednoduchá, takže doporučuji vyzkoušet hned, skončíme. Já si budu ještě chvilku hrát a vám přeju hezký zbytek dne, ať to vidíte kdykoliv. A doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa, nebo uslyšíme. Takže se mějte hezky a zase někdy příště. Hej, pokud se vám video líbilo, dejte like, nebo se přihlaste k odběru a uvidíme se příště.